abyste, dámy a pánové, viděli, že tento zápas nabral velmi rychlý konec. Borec v červeném rohu je zraněn, to znamená, počkáme si jenom na to, až ho vyslečou z těch ochranných pomůcek a až skončí asistence pana doktora a vyhlásíme vítěze. Dámy a pánové, vítězem tohoto zápasu se RSC v prvním kole stává borec v rohu modrém. Fu!